Čusnus, vítám vás u mého nového videa, je to gameplay ze hry Call of Duty Ghost Multiplayer Demo. No, demo. Je to free weekend na Xbox 360 do pondělí a je to jenom na 3 mapy a 3 mody. Tu jsou Searchen Rescue, nebo já nevím, jak se to jmenuje přesně. Pak to je Domination a Team Deathmatch, a momentálně hraju Team Deathmatch. A budu teda natočím live gameplay. Uvidíte, jak hraju a jak to lamím, protože já to teda lamit budu. Budu se soustředit na hru. Natočím ještě jeden gameplay, ale ten už nice. Aspoň tak. Ten už nebude live. Ten pak dodabuju na počítači. Bych řekl více informací. Přiblížil to tak. OK, já se teda budu snažit zabíjet. Přitom... Uvidíme, jak to půjde. Sakra. Asi je to dobré. Někdo nás zachránil. Možná bych ho zabil, ale jakože... Bylo by to 50 na 50. Tam bylo. Tam byl. Mluvám se. Kdo? Tam. OK. Nejsem v tom nějak dobrý. Ale docela jsem se pobavil. Bylo to... Je to... Na ten víkend, že jo, tak jsem si to zahrál, docela s Dominanem jsem to hrál. Vidím si oslapovací granát. Oj, je tam. Nice! A tam ještě, na stromě. Wow, tak to jsem... skoro. No, 4-1 jako. Není to nejhorší, čekal jsem to horší. Jo. Jinak můj level ne, jaké teďka? Kde? No, teďka vidíme na mapě, někde dal si UAV nebo co. Ou. No, dobré, se to zkusíme polepšit si svoje skore, i když 4-2. Není nejhorší, ale bude i hůř. Já teďka nevím, co mluvit. Ou. Fuck. OK, nevadím. Já nehraju na nejlepšího, já se chci hlavně pobavit, tak nevím, jak to půjde. Nevím, kde můžu být. Wow. No, na Xboxu se to je těžce jít. Ty vole. Je to těžší než na počítači. Já se vůbec nesoustředím na hru a mluvím to nějaké blbosti, tak teďka to bude opačně. Tady jsou. Nahoře bez tak. Já tam nevidím, že jo, no, tak. Není se čemu divit, když tam je nějaká zabrana. Nice. Pojďte ještě víc. Ou, za mnou. Sakra, jsem se nedíval za sebe. Vždycky je dobré se dívat za sebe. Vždycky vás někdo překvapí. Třeba my jsme byli v budově a on vylezl po žebříku. A on mluví a nedávám pozor a dal si 4 kily jako. No tak, že... Tak, tady je někdo, ne? Není? Jsem myslel, že jsem někoho viděl. Nice. Takové lamské kily dávám spíš, ale tak za to nemůžu. Jsem v tom nějak nejlepší. Tady jsou. Tam ještě jeden, ne? Dobré. Tady půjde. Co? Vždyť jsem ho trefil. No tak asi ne, no ale... Dobré. Tady někdo půjde. Tady půjde. Já to cítím. Jak vedle? Ne, prosím, na doprčic. OK, tak to bude zlé. Tak zapte ho. Je po mně. Není? Super. No, tak je. Ah.
tady je. Dobré. Jeden, si co to bylo ze zadu, tak takové trochu lamskal. Oh. Nice. Ještě více, pojďte. Ať si zakýlím, to je to hlavní. Ne, ale hitnul jsem ho. Kdybych měl pistol v ruce, tak možná budou trochu lagy. Já nemám zrovna dobrý internet. Ale kdybych střelil ještě pistolí, tak by možná umřel. Jsou kamoši. Tam nic. No, už to je ke konci. Tak dobré. Tam byl. Kurma zase šel. Počkat, tady je. No, tak. Oh my god! To byl double, ne? Nebyl to double kill? Oh my god! Byl to double, ne? Jež, oh my god! Tak to ke konci, to se musí oslavit. 10 na 11, to je konec. Doufám, že jste se pobavili u toho videa. Já jsem rád, že jsem dal double kill, protože to byl asi můj první zatím, to jsem dal. Jinak to je konec. Gameplay. Uvidíme se u dalších videí nebo u druhého gameplaye, co bude. To už bude trochu jiný gameplay. Už dodabovaný, protože abych mohl aspoň něco říct, nebude to přímo live. Takže to bude lepší, ale dobře. Tak já to končím a zatím. Čau.